chtěl jsem vám jenom stručně udělat krátkou prezentaci našeho družstva, možná to bude trochu rozházené kvůli programu a budu se snažit být rychlý a musím se to projít tak, abyste získali určitou představu o našem družstvu. Takže stručně historie, založeno v roce 1945 jako vlastně odezva toho předválečného družstevního nadšení. Těsně po válce 30 zakládajících členů se rozhodlo, co budou dělat. Dělali teda určité výrobky spíš uměleckého charakteru, pak zjistili, že to moc nejde, tak se přeorientovali na výrobu manikurních instrumentů a obalů na to výrobků z kůže, což pokračovalo. Bych se vrátil, tam to není sice vidět, ale jako ten hlavní, tady jsme něco přeskočili, hlavní rozvojové období byl rok vlastně 50., 60. až 80. léta, kdy se vlastně družstvo orientovalo na východní trhy a stalo se, dá se říct, monopolním výrobcem tohoto zboží. Mělo ve své době v těch nejvyšších slávě asi 1000 zaměstnanců a prostě bylo výrazně exportně zaměřené. Důležitý je ten rok 89 až 2000, kdy došlo vlastně k ztrátě východních trhů. Dá se říct, došlo k brutální redukci, co se týče produkčních kapacit a zaměstnanců z 1000 na 260 a postupně ještě, dá se říct, ještě dále, takže došlo de facto takové z 1000 na 100 zaměstnanců, takže desetinásobná redukce zaměstnanců, odprodej přebytečných výrobních kapacit, všechno proto, aby se vlastně to družstvo zachránilo. Družstvo se snižovalo nejen tím, že jakoby propouštělo zaměstnance, ale i tím, že zaměstnanci odcházeli a zakládali si vlastní firmy, odváděli si své klienty, takže byla to i redukce tímto způsobem. V Pelhřimově tak vzniklo asi 6 firm, které měly obdobný výrobní program a začaly si vzájemně konkurovat. Významný bod byl rok 2001, kdy se to stávající družstvo rozhodlo pro akvizici místního pivovaru, který byl na prodej, pivovar Poutník, a od té doby vlastně má diverzifikovanou výrobu do 3 částí a je to nějaké přehozené, do 3 částí, to znamená produkce kovovýroba, produkce, dá se říct, galanterní kožené zboží a produkce piva. Překonali jsme teda ekonomickou krizi, kde došlo k poklesu teda výroby a od toho roku 2010 prostě se pomalu roste. V současné době jsme stabilizováni na těch asi 130 zaměstnanců, z toho 40 jsou členové družstva. Je tam i napsán ten tržby ve výši asi 5 milionů a jsme vlastně už 5. rok za sebou nebo 3. rok za sebou ziskový. Co se týče družstevní struktury, o které se tady hovořilo v předchozích dnech, tak je asi 40 teda členů, kteří mají 30 hlasů, které různě získali během toho předchozího období. 300. A to vlastnictví je distribuováno tak, že nikdo nemá víc než 10%. Jednou za rok se sejde členská schůze, kde se rozhodnou základní věci, pokud je potřeba nějaká strategická věc, jinak se schválí výroční zpráva a rozhodne se o rozdělení zisku. Zisk se většinou rozděluje tak, že se převádí do fondů družstva a pokud se dobře daří v těch předchozích, tak už předchozí 2 roky se vyplácí část zisku členům, a to tak, že se jim vlastně nevyplácí přímo peníze na ruku, ale vyplatí se jim peníze k jejich vkladu, takže se navýší jejich vklad, který se vlastně zhodnotí.
Základní členský vklad u nás je 5 000, takže obvykle se to dělá tak, že se jim přidá dalších 5 000, teda, takže se jim zvýší vlastně, a protože hlas je je těch 5 000, tak se jim zvýší prostě volební kapacita o jeden hlas všem stejně. Členská schůze zvolí představenstvo, které je 5členné a jednou za 4 roky a dá se říct dozorčí radu se 3 členy. Ten představenstvo potom ze svého středu si zvolí předsedu a místopředsedu a případně v našem případě i ředitele družstva, který obvykle bývá současně tím předsedou. Zde máme vlastně ty 3 skupiny výrobní, kovovýrobu, kožené zboží, pivovar s počtem zaměstnanců. Nad tím je, dá se říct, ústředí, které má 10 zaměstnanců. Tady je stručný popis, co vlastně dělá ta kovovýroba. V podstatě je to přesné lisování pomocí speciálních rysů značky Fine Tool, kde se rysují a sekají vlastně a pak dále zpracovávají ty manikúrní, pedikúrní nástroje a v současné době se taky vyrábějí nástroje a části pro průmysl, výrobu hydrosegmentů, výrobu elektromotorů, výroba automobilů. Takže je tam vidět nějaké druhy výrobků, které tam se u nás zpracovávají, rysují a potom upravují, galvanizují, jinak ošetřují. Máme také vlastní nástrojárnu, která dokáže vyrobit ty lisovací nástroje, které jsou tady, pomocí nich se potom lisují tyto výrobky. Co se týče toho galantérního provozu, tak tam od těch původních obalů vlastně na to zboží manikúrní se přešlo na
To je všechno.